Tak, čau čau, je to tady, konečně jsem se k tomu dostal. Druhý round TTR Rally 3 Cupu. Jsem dneska trošku nachlazený, možná, že kvalita zvuku nebude úplně ončo občas, ale je mi líp, než mi bylo třeba včera. Včera jsem zkoušel jenom nějaký trošku trénink večer, odjel jsem si dvě RZ-ty a vůbec to nešlo. Dneska je mi přece jenom líp, než mi bylo včera. Tak doufujeme, že to nijak extrémně neovlivní můj výkon a uvidíme, jak to půjde. Tak a já teda teďko začnu TTR šampíkem a potom si dám asi nějakou menší pauzu. A jo, máme tady ještě Šneka, ale toho si asi nechám až na pondělí pravděpodobně. A večer bych dal ještě to Cars Rally, do kterého jsem se přihlásil. Ono to totiž jede jenom 3 dny, jsem koukal, takže to musím určitě odjet dneska. Ale důležitý je samozřejmě TTR Rally 3 Cup, který je jako hlavní podzimní šampík, na který se budeme soustředit. A pak se uvidí. Šiky, mormesile, čau čau, taky vás zdravím. Taky jsem chytl od malé nějaký moribundus, tak snad se podaří dneska odjet třetí lek. No, já to, no, ono, i v práci půlka lidí mi zrušila směnu, že prostě jsme nemocní a můj šéf vlastně taky tam prskal, že mu bylo blbě, když jsem odcházel z práce v úterý, takže spousta možností, jak něco pochytat. Ale zatím je to takový, jakože není mi jakože úplně dobře, ale ještě se to úplně jako nepřehouplo do té nějaký nemoci, spíš je to takový nějaký jako nachlazení asi. A jako to soustředění není to úplně vončo, ale prostě TTR Rally 3 Cup dneska mám jedinou možnost, jak to odjet, protože o víkendu budu celý víkend v práci, takže bohužel musím to stihnout dneska. No, tak mi držte palce. Potřebuju bodíky, hele. Zahájili jsme krásně, standa druhý, já jsem 10. A dohromady jsme na druhém místě, Top Guns, takže je potřeba sbírat bodíky. A snad to půjde. Pepo, čau čau. Tak začínáme na Hariu a myslím si, že ho máme pak ještě jednou na konci, jasně. No a pak tady ty těžký finský RZ-ty, který mě hrozně baví, ale někdy je hrozně lehký tam udělat chybičku v těch velkých rychlostech. Takže začínáme na Hariu. Tady nebudu bláznit, já jsem to nehotlapoval jako někdo. Ale to Harry už jsem taky párkrát jel, takže ho znám. V podstatě je to Harry a něco mezi tím. Ano, přesně tak. Vlastně mě zajímá mě jenom to Harry. Tak jo, let's go, startujeme. Levý vracák, pravá mírná, 200. Drž se uprostřed, přes horizont, 150. Bacha, krátká, levá 4, zavře, váže, pravá 1, 50, pravá 5, 50. Bacha, levá 6, pravá 3, zavře, levá 2, nezeš, váže, pravá 3, levá 4, utáhne, přes horizont, 150. Bacha, pravá 2, stísněná, pravá 5, utáhne, dlouhá, zavře. Váže, krátká, levá 4, levá 6, dlouhá, utáhne, bacha, pravá 2.
dva, zavře, váže, levý vracák, rozšíří, 80. Krátká, levá 4, pravá 4, levá 2, 120. Bacha, pravá 3, zavře, váže, levý vracák, dlouhá, váže, pravý vracák, 60, bacha. Levá mírná, pravá 2, stísněná, váže, levá 3, 140. Retarder zleva, stísněná, 60, bacha, pravá 3, přes horizont. Pravá 2, zavře, váže, levá 3. Yes, dokázali jsme to, no, takže to nejde. No, tam jsem to, trošku jsem to tam zkazil u toho vracáku, ale dobrý, no. Tady nejde moc získat, tady se dá v podstatě jenom ztratit. To jsem tam trefil na těch brzdách bokem úplně stejně, jo, no. Mně se to snad nikdy nestalo takhle, ale klasika, natrénuješ. Nebo jedeš to stokrát a když o něco potom jde nejvíc, tak to trefíš blbě, no. A dobrý, hele, jako já jsem tady sem nechtěl nějak jako bláznit. To by bylo fakt špatný, kdybych to rozbil tady. Valdo, čau, díky moc. Budu se snažit. Jakoby moje soustředění není úplně topový dneska. Ale... snad to půjde. Hele, já tam většinou už nějaký dospisy mám od tebe. Od tebe nebo od Člopy nebo od Falka, většinou na tyhle ty RZ-ty už mám něco, jsem koukal. Já jsem si to včera jen tak jako projel rychle. A neměl by tam být nějaký jako zásadní problém. Stop. Drž se
uprostřed, přes horizont, 50, levá 3, dlouhá, utáhne 2, 120. Uvnitř pozor, pravá 3, utáhne, poloviční, 60. Levá 4, poloviční. Levá 2, zapřed, poloviční. Pravá 5, dlouhá, 100. Levá mírná, bacha, přes horizont, pravá 3, poloviční, 200. Bacha, pravá 3, utáhne, poloviční, váže přes horizont, levá 3, utáhne, 100. Levá 3, utáhne, poloviční, nezeš, 100. Levá 6, přes horizont, 160. Bacha, pravá 2, zapřed. Levá 6. Bacha. Ale, klid. Pravá 5. Pravá 1, 60. Levá 5, dlouhá, utáhne 3, 80. Krátká, levá 3, 120. Most, 120. Horizont, drž se uprostřed, 450. Levá 5, 100. Utáhne, přijízdí, 800. Kope, pravá 4, utáhne, kope, 100. Horizont, drž se uprostřed, bacha, levá 5. Levá 2. Pravá 5, 120. Já si přicouvání rozbiju sklo. Drž se uprostřed, přes horizont. Levá 4. Levá 3, 160. Pravá 4, utáhne, 180. Drž se uprostřed, přes horizont, krátká, pravá 4, 80, přes horizont, pravá 5, zapřed, drž se uvnitř, levá 4, utáhne. Yes, dokázali jsme to, opakže to nejde. No, dejme tomu, no. Jsem v cíli. Udělal jsem takový chyby zrovna jako na místech, kde bych to, jakože tu RZ-tu znám a přesně na těch místech, jako to jsou úplně jednoduchý místa, kde bych ani nečekal, že udělám chybu. Spíš jsem si dával bacha na jiný. Řeku čau čau. Ale jako nevadí, no. Důležité je zůstat na trati. Nemíte srko, jo. Jelanda. Jelanda, Kutemajärvi, Granbachen. A pak zase Kutemajärvi, Hakepkalen. Tak se na to podíváme, no. Ale jakoby musím říct, že moje soustředění není to úplně topka, no. Ta hlava nejede úplně na 100%. Ale to je rally, jakoby, že jo. Carlos Sainz to taky nezdá, protože má trochu teplotu.
prostě pojede. 3, 2, 1, jeď. Pravá 3, 140. Skok 60. Skok 140. Levá 6, skok 100. Pravá 3, zavře. Levá 3, otevírá. Levá 4, utáhne, váže přes horizont, zavře. Pravá 4, neřeš, ostrá, klikaté, 160. Skok 250. Opatrně, pravá 3, neřeš, utáhne 1, dlouhá. Levá 4, 70. Skok. Levá 5, rozšíří. Velké hrboly, 250. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2, neřeš. Levá 5, 250. Přes horizont, 180. Levá 4, přijízdí, přes horizont, 100. Most, přijízdí, pravá 3, utáhne, přes horizont, zavře. Drž se vpravo, kope, 120. Pravá 3, dlouhá, přes horizont, otevře, utáhne. Levá 4, přijízdí, otevírá, 180. Skok. Levá 5, pravá 4, dlouhá, utáhne 3, přijízdí. Levá 4, rozšíří, 80, levá 6. Pravá 6, přes horizont. Pravá 5, utáhne, přes horizont, levá 3, zavře. Pravá 4, krátká, 80. Levá 5, neřeš, zavře. Pravá 6, opatrně. Levá 3, hodně utáhne, přes horizont, 150. Opatrně, přes horizont, levá 5, zavře. Pravá 5, drž se vlevo, přes horizont, pravá 5, rozšíří, 180. Horizont, 80. Pravá 4, krátká, přijízdí, 100, bacha, levá 2. Levá 2, táhlá. Pravá 3, 80. Pravá 3, 100, plus. Levá 3, 180, plus. Levá 2, 50. Pravá 3, 100. Levá 3, přijízdí, 200, přes horizont, drž se uprostřed. Most. Levá 3, dlouhá, 100, utáhne, zavře. Pravá 4, pravá 2, přijízdí. Cíl, dáme to ještě jednou. No, tohle bylo lepší trošku, nebylo to úplně rychlý, ale dobrý. No, jsem teda takhle jako. Ale je to tady hezký, jak je to jako vyrovnaný, no, že jako mám 3.35, tady je 35, 3.3. Jakože není to úplně jako, že jsme nějak daleko, ale je to na pár vteřinkách. Tady to.
Můžu si to taky zajet, když nejsem v týmu. Jasně, můžeš. To není nutný mít týmový jako tým. Můžeš jet i jako soukromník. Udělám, abych tady člověka četu, který to... Mě to tady označuje jako, že je suspicious, ale já nechci, aby byl. To znám. Nevím, teď to vyřeším potom. Na nic, pokračujeme na Kute Majarvě, ta bude asi moje nejméně oblíbená tady z toho, takže že si budu dávat bacha. Vidíš ho? Vidíš ho, vola nemožnýho? Bej tam kámen, tak seš mrtvej, ty holano je chytřejší, pojď! Ej, Jack něco objevil. To máš dávat to, až minu nějaký kámen, víš? Jasný, zkouška musí být. Přes horizont 80, pravá 4.
přes horizont, levá 4, utáhne poloviční 140, drž se uprostřed, přes horizont, 60, brzda, pravá 2, řízí, levý vracák, pravá 3, přes horizont, 80, pravá 3, levá 5, kope, pravá 6, 60, pravá 2, bacha, levá 5, utáhne 3, pravá 2, přes horizont, bacha, bacha, levá 1, těžká, levá 5, utáhne 70, levá 5, velké hrboly, 160, krátká, pravá 4, přes horizont, 120, bacha, pravá 1, pravá 3, pravá 5, přes horizont, levá 5, přes horizont, 70, pravá 2, přijízdí, 140, levá 4, přes horizont, zavře, váže, krátká, pravá 3, bacha, bacha, levá 2, pravá 5, dlouhá, 80, levá 5, skok při brzdi, levá 5, levá 4, dlouhá, utáhne, pravá 3, přes horizont, zavře, váže, levá 4, pravá 1, přes horizont, zavře, levá 5, přes horizont, brzda, pravá 1, levá 3, přijízdí, utáhne, přes horizont, most, levá 2, pravá 4, utáhne 2, poloviční, krátká, levá 4, krátká, pravá 3, přes horizont, levá 2, levá 4, dlouhá, levá 4, most, bacha, brzdí levou, přes horizont, pravá 3, utáhne, poloviční, levá 4, levá 3, dlouhá, utáhne, přes horizont, levá 5, přes horizont, 60, krátká, pravá 4, přes horizont, 60, pravá 4, utáhne, 160, pravá 2, zavře, 250, drž se uprostřed, přes horizont, 140, levá 3, 60, pravá 5, dlouhá, přes horizont, velké hrboly, levá mírná, 140, drž se uprostřed, přes horizont, pravá mírná, přes horizont, levá 5, 100, drž se vpravo, přes horizont, váže, krátká, levá 4, neřeš, 70, pravá 4, přes horizont, levá 5, dlouhá, přes horizont, utáhne 3, 80, bacha, pravá 4, utáhne 1, zavře, levá 1, dlouhá, váže přes horizont, levá 4, zavře, pravá 5, bacha, pravá 3, levá 2, zavře, neřeš, 100, pravá 6, 150, bacha, levá 4, zavře, neřeš, pravá 2, dlouhá, neřeš, pravá 6, horizont, drž se uprostřed, 250, drž se uprostřed, přes horizont, 180, krátká, pravá 4, přes horizont, 140, drž se uprostřed, přes horizont, levá mírná, bacha, bacha, 70, levá 4, neřeš, 80, levá 4, dlouhá, neřeš, 200, bacha, bacha, brzda, pravá 3, dlouhá, utáhne 2, přes horizont, 180, drž se uprostřed, přes horizont,
Pravá mírná, přes horizont, levá 5, přes horizont. Pravá 4. Pravá 4, zavře. Váže, levá 4, dlouhá, 80. Levá 5, krátká. Drž se uprostřed, přes horizont. Skok do cíle, paráda. No, nakonec, hele, na to, že jsem se na tuhle to vůbec netěšil, tak to jelo docela hezky. Jo, začátky v RBR jsou bolestivý, ale musíš vydržet, přesně tak. No, hele, nakonec to nebylo tak špatný. Se zavalou o půl minuty, ale... Ale jo, dobrý zatím. Je tu i pár lidí, kteří jsou na tom hůř než já zatím. Hlavně to nevysypat nikde. Krambaken. Tohle kolo jsem se překoral, dal jsem dokonce dva komentáře. Jo, já bych měl taky nějaký napsat občas, no. A já vždycky, jenže mě to vždycky nenapadne, já to proklikám, prostě otentruju to a jedu dál, no. Levá 3, dlouhá, utáhne 2, 120.
pozor, pravá 3, utáhne, poloviční, 60. Levá 4, poloviční. Levá 2, zavře, poloviční. Pravá 5, dlouhá, stop. Levá mírná, bacha, přes horizont, pravá 3, poloviční, 200. Bacha, pravá 3, utáhne, poloviční, váže přes horizont, levá 3, utáhne, stop. Levá 3, utáhne, poloviční, nezeš, stop. Levá 6, přes horizont, 160. Bacha, pravá 2, zavře. Levá 6. Bacha, pravá 5. Pravá 1, 60. Levá 5, dlouhá, utáhne 3, 80. Krátká, levá 3, 120. Most 120. Horizont, drž se uprostřed, 450. Levá 5, 100. Pravá 4, utáhne, přijízdí, 800. No, tohle byl o dost lepší průjezd než ten první teda. Rozpis cesty z práce domů. Tak rozpis cesty třeba do práce a z práce mám jednoduchý, jako no. Přeběhni kopec, odboč doleva, to je celý. No, jako tady ty dva úpony jsou úplně někde vedle, jako jo. No, tady už je to jako zajímavější, tady už jsou lidi, se kterými jako můžu soupeřit. No hele, celkově desátý, už jsem stáhnul ztrátu na 8 vteřin tady na Šidiho. A hele, tady jako Marcel je hratelný, Vikus je taky hratelný a ten to myslím zabil. Johnny to je taky pořád jako hratelný. Jack to je 40 vteřin, to se taky dá. Čas kopnout do vrtule, přesně tak. Trošku přidáme a půjde to, hele, kute majarvy, tak to zajet hlavně aspoň tak jako ten první průjezd přibližně. No bude to dobrý. Cajk, já to ještě poseru párkrát. No hele, to já nepochybuju o tom, že já taky. 3, 2, 1, jeď, pravá 4, krátká, levá
4, kopeček. Pravá 4, dlouhá, otevře, utáhne, stop. Krátká, levá 3, neřeš, 120. Bacha, levá 5, pozdě. Utáhne 3, neřeš, levá 5, přes horizont, bacha, bacha, přes horizont, pravá 3, dlouhá, utáhne 1, dlouhá, levá 5, krátká, levá 3, zavře, pravá 4, dlouhá, otevírá, bacha, stop, pozdě, pravá 2, utáhne, poloviční, 160, levá 5, přes horizont, váže, pravá 5, bacha, bacha, brzda, levá 1, zavře, pravá 6, 70, pravá 6, pravá 4, přes horizont, zavře, bacha, levá 4, levá 2, zavře, neřeš, 350, pozdě, váže, pravá 2, přijízdný, horizont, 400. Levá mírná, 250. Drž se uprostřed, přes horizont, 140. Bacha, levá 4, krátká, váže, pravá 1, přijízdný, zavře, 80. Brzdí levou, levá 4, přes horizont, zavře, 70, krátká, levá 5, přes horizont, váže, pravá 5, levá 5, přes horizont, pravá 4, přes horizont, 120, most, drž se uprostřed, přes horizont, 80, pravá 4, kope, přes horizont, levá 4, utáhne, poloviční, 140. Ne, kámen, do prdele, kámen. Prostřed, přes horizont, 60, brzda, pravá 2, přijízdný, levý vracák. Pravá 3, přes horizont, 80. Pravá 3, levá 5, kope. Pravá 6, 60, pravá 2. Bacha, levá 5, utáhne 3. Pravá 2, přes horizont, bacha, bacha. Levá 1, těžká. Levá 5, utáhne, 70. Levá 5, velké hrboly, 160. Krátká, pravá 4, přes horizont, 120, bacha, pravá 1. Levá 5, přes horizont, 70, pravá 2, přijízdný, 140, levá 4, přes horizont, zavře, váže, krátká, pravá 3, bacha, bacha, levá 2, pravá 5, dlouhá, 80, levá 5, skok při brzdi, levá 5, levá 4, dlouhá, utáhne, pravá 3, přes horizont, zavře, váže, levá 4, pravá 1, přes horizont, zavře, levá 5, přes horizont, brzda, pravá 1, levá 3, přijízdný, utáhne, přes horizont, most, levá 2, pravá 4, utáhne 2, poloviční, krátká, levá 4, krátká, pravá 3, přes horizont, levá 2, levá 4, dlouhá, levá 4, most, bacha, brzdí levou, přes horizont, pravá 3, utáhne, poloviční, levá 4,
Levá 3, dlouhá, utáhne přes horizont. Levá 5, přes horizont, 60. Krátká, pravá 4, přes horizont, 60. Pravá 4, utáhne 160. Pravá 2, zapřed 250. Drž se uprostřed, přes horizont, 140. Levá 3, 60. Pravá 5, dlouhá, přes horizont, velké hrboly. Levá mírná, 140. Drž se uprostřed, přes horizont. Pravá mírná, přes horizont, levá 5, 100. Drž se vpravo, přes horizont, váže, krátká, levá 4, nezeš, 70. Pravá 4, přes horizont. Levá 5, dlouhá, přes horizont, utáhne 3, 80. Bacha, pravá 4, utáhne 1, zavřen. Levá 1, dlouhá. Váže přes horizont. Levá 4, zavřen. Pravá 5, bacha, pravá 3. Levá 2, zavřen. Nezeš, stop. Pravá 6, 150. Bacha, levá 4, zavře, nezeš, pravá 2, dlouhá, nezeš, pravá 6, horizont, drž se uprostřed, 250, drž se uprostřed, přes horizont, 180, krátká, pravá 4, přes horizont, 140, drž se uprostřed, přes horizont, levá mírná, bacha bacha, 70, levá 4, nezeš, 80. Levá 4, dlouhá, nezeš, 200. Bacha bacha, brzda, pravá 3, dlouhá, utáhne 2, přes horizont, 180. Drž se uprostřed, přes horizont, pravá mírná, přes horizont, levá 5, přes horizont, pravá 4, pravá 4, zapře, váže, levá 4, dlouhá, 80, levá 5, krátká, drž se uprostřed, přes horizont, a máme to za sebou. No, zaplať pámu. To bylo teda blbý. Do kamenů. Na střechu to naštěstí nebylo teda. Na střechu to nebylo. Není to slyšet? Aha. Předtím to slyšet bylo, ale to jsem nejel, no. Protože on to asi... Ten F-mod je dost hlasitý, mi přijde, no. Já už jsem ho chtěl stáhnout. Tak když tak to, no. Když tak to ještě pak nějak poladím, aby to bylo víc na hlas. No, ale aspoň, že jsem to přežil teda jako tu ránu. To je důležitý. To sice moc jako neopravím. Karoserie, no. Pojka, chladič, upevnění, tlumič, přední náraž, zní. No, háji. Neopravím aspoň něco. Já vůbec, jo, ono to nejde ani. Tak aspoň tu karoserii, no, ať to aspoň líp vypadá trošku, když už nic. Poladit
Pokud jen opravený spis, tak klidně jo, ale jestli máš nějaký to, nějaký lepší. Ale já tam nějaký mám od tebe, myslím. To bylo tak něco. Ale jestli máš nějaký upravený, tak klidně pošli. Jakože já stejně nepojedu nic moc teďko, protože mám rozbitý auto. Hodím. Je mi vteřinku. Je pokálen. Tam. Na to k něčemu bude. Víme. Nezdržuj, jsem si k tomu vzal oběd a ty prokrastinuješ. Pardon, pardon, už jedu. Domluvám. Tak hak je pokálen, no. Je taky pár zrad. Oni se nepokálet na nějakém kamenu, no. Trošku nám táhne volantík doleva. Tamhle Falko v příkopu už. Levá 3 plus, neřeš. Ne, Falko vlastně nejede, já jsem zapomněl. Levá 3 vynáší. Skok, opatrně, neřeš. Pravá 4, neřeš. Strom. Pravá 5, bacha, bacha. Pravá 3 plus, skok. Levá mírná. Horizont. Pravá 5, skok. Levá 5 plus, brzdí levou, dlouhá, vynáší. Pravá 4, vynáší, strom na vnějšku. Teď si dej hodně bacha, ostrá brzda, pravý vracák, neřeš. Levá 5, váže, levá 3 plus, dlouhá, vynáší. Plus, přijedný, vynáší, bacha, bacha, klikaté, levá 2 plus, drž se vlevo, šutr na vnějšku, pravá, pravá 4, levá 5 plus. Bacha, bacha, skok, kope, prodej, drž se vpravo, levá mírná, horizont, levá mírná, pravá 6, horizont doprava, pravá 6, skok. Levá 5, přijízdy. Ostrá brzda, bacha, bacha, retarder zleva. Bacha, pravá 3, hodně utáhne, zahákni. Levá 5, klikaté, pravá 5. Levá 5 plus.
Bacha, bacha, ostrá brzda, levá 2 plus, zahákni přes horizont. Pravá 5, lehce řízní, levá 4 plus, dlouhá. Pravá 5 plus. Bacha, pravá 5, vynáší, drž se vpravo, levá 5, řízní, levá 6, řízní. Teď si hodně bacha, levá 3, brzda a vynáší, šutr na výšku, pravá, pravá 5, dlouhá. Klikaté, levá 5, vynáší, horizont. Levá 4, řízní, pravá 5. Levá 6. Pravá 6. Levá 6. Teď si hodně bacha, ostrá brzda, levý vracák, odboč, neřeš. Pravá 4 plus, drž se vpravo, levá 4 plus. Pravá 4. Pravá 5, přijízdí, levá 5, skok, opatrně, levá 5. Yes, přežili jsme to. No, nebyl to úplně nejhorší. Neboj se, já se nebudu bát, dopadne to blbě. No. To může stát. Onin, jo? Tak já si tam ještě hodím tu druhou teda. Díky moc, Valdo. Onin pohaja, onin. Páče. Uvidíme. To bude fungovat. Můžu vidět i zbytek, hele, v pohodě. Já už tam to, ten zbytek tak nějak jako znám. Jenom tam mám jako dobrý věci. Jo, oprava furt nic. Kolik nám ještě zbývá? Dylanda a Mittala. Rozbitým autem, to je škoda, no. A pak, jak je pokálen zase. Jdeme na Dylandu. Druhé. Skok 250.
Rytíři, 70. Skok. Levá 5, rozšíří. Velké hrboly, 250. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2, neřeš. Levá 5, 250. Přes horizont, 180. Levá 4, přijízdí, přes horizont, 100. Most. Přijízdí, pravá 3, utáhne, přes horizont, zavře. Drž se vpravo, kope, 120. Pravá 3, dlouhá, přes horizont, otevře, utáhne. Levá 4, přijízdí, otevírá, 180. Skok. Levá 5, pravá 4, dlouhá, utáhne 3, řízí. Levá 4, rozšíří, 80. Levá 6. Pravá 6, přes horizont. Pravá 5, utáhne, přes horizont. Levá 3, zavře. Pravá 4, krátká, 80. Levá 5, neřeš, zavře. Pravá 6, opatrně. Levá 3, hodně utáhne, přes horizont, 150. Opatrně, přes horizont, levá 5, zavře. Pravá 5, drž se vlevo, přes horizont, pravá 5, rozšíří, 180. Horizont, 80. Pravá 4, krátká, přijízdí, 100, bacha, levá 2. Levá 2, táhlá. Pravá 3, 80. Pravá 3, 100, plus. Levá 3, 180, plus. Levá 2, 50. Pravá 3, 100. Levá 3, přijízdí, 200, přes horizont, drž se uprostřed. Most. Levá 3, dlouhá, 100, utáhne, zavře. Pravá 4, pravá 2, přijízdí. A máme to za sebou. Jasně za Jackem, 2 vteřinky, no. Ale dobrý. Z nějakého karambolu s rozbitým autem to jde. Dobré ráno, Falko, čau, čau. Falko! Vidíš, ještě kousek, tady Jack, Johnny, Marcel, to se dá ještě stáhnout pořád. A teďko poslední RZA prvního legu, ne druhýho už vlastně, ten první byl úplně ten kratoučkej a teďka je druhej. Tak Mittala. Takže mám rozbitý auto, no, budu to muset trošku prodat tady, protože to by jinak bylo nebezpečné.
Přijedný, 300. Drž se uprostřed. Bacha, skok. Pravá 5, nezeš, 400. Horizont, levá 5, nezeš, 250. Pravá 5, utáhne, 160. Bacha, bacha. Skok při brzdi, pravá 5, uvnitř pozor, levá 4, nezeš, 200. Levá 4, nezeš, pravá 4, mínus, dlouhá, 140. Horizont, pravá 4, dlouhá, mínus, nezeš, 100. Levá 5, nezeš, pravá 5, nezeš, ostrá, 100, pravá 6, dlouhá, 100. Horizont, 180. Horizont, váže, pravá 6, 120, levá 4, 140. Pravá 5, utáhne, horizont, horizont, 100, horizont, levá 5, bacha, bacha, váže, pravý vracák. Levá mírná, horizont, drž se uprostřed, 120, levá 6, 120. Levá 2, nezeš, pravá 2, dlouhá, potom nezeš. Levá 2, nezeš, 200. Kdo pak mi to tu loupe perníček? Horizont. Pravá 5, 160. Pravá 6. Levá 5, přijedný. Opatrně, kope, 100. Pravá 4, utáhne, nezeš, horizont. Levá 4, utáhne, nezeš, 250. Pravá 2, plus, nezeš, levá 3, přijízdí, 160. Pravá 3, utáhne, 160. Horizont, drž se uprostřed. No, a to nebylo úplně tak blbý, ne? Na to, že mám rozbitý auto, co mi táhne doleva. Falko, ty blázne. Díky moc. Jsi mi zaplatil to, jsi mi zaplatil vstupenku do toho Karsu teď aspoň. Tam plyn. Teď to bylo docela hezky pod plynem, no. Teď se to celkem povedlo. Tadle mi jde většinou. No hoši, a teď budu muset zabrat. Teď se opraví auto. Třetí lék musí být úplně o něčem jiným, jo. Bude stíhací jízda. Jo, tady uděláme jednu malou úpravičku ještě. Omlouvám se za prostoje, za prokrastinaci, jak tady někdo napsal.
by se ženský názvy ještě dali napsat normálně. Jo, máme to tam. Pokračujeme. Pokračujeme dál. Čeká nás Hake Pokálen po druhé. Jenom zkontroluji, jakože počasí by mělo být v pohodě, tady žádný průser nehrozí snad. Let's go. Přijde, že jdeš lépe od té krešky, nechceš si nakalibrovat volant trochu doleva. No, možná, hele, zvážím to. Samozřejmě musí proběhnout nejdřív důkladná analýza. Tak a jedem. Je Pokálen. Akorát teď jsem to opravil, no, tak teď mi to asi zase nepůjde už. Opatrně, ostrá brzda, teď si dej hodně bacha, pravá 1+, strmý kopec, vynáší. Levá 3+, hej, ten Falco pořád leží. Už odmíním jeho šampíku. Levý vracák, odboč, nezeš.
No, vypadalo to nadějnější na začátku, no bohužel. Jsem to chtěl zajet trošku ostřejš než ten první průjezd. Skočil jsem tam na ten kamínek, no. Ale dobrý, aspoň, že jsem ho netrefil úplně jako na čumák. Takhle to bylo ještě jako přijatelný. Já jsem ho v podstatě přeskočil. Takové je to samozřejmě nepříjemná ztráta, protože zase tady Marcel se mi vzdálil teďko. Ale nevadí, ale jdeme dál. Ale pro mě dneska, pro mě je důležitý hlavně to dojet, jako jo. Moje mysl dneska není úplně 100%, pokud to dojedu bez nějakého velkého crashe, bez nějakého SRK, tak to budu považovat dneska za úspěch. Ostatně já to považuji za úspěch vždycky, ale dneska ještě o trochu víc. Utáhne, vynáší most. Za cílem, dobrý.
udržel jsem to. Netrefil jsem ten most. Beru taky jako úspěch. Protože jsem na něj úplně zapomněl, že tady na té rzetě je. A vždycky, jaký chvíli nejedu, tak si to vzpomenu až úplně na konci. Dobrá psychologická rozborka. No, kdybych tak uměl tak dobře jezdit, jako umím rozebrat psychologicky, proč to neumím? To by bylo hrozně krásný. A já jsem se dostal před Jacka tady. 4,5 vteřiny. Tak jsem stáhnul 4,5 vteřiny, no. Tak ještě asi minutu, ale to nevadí. Kolik mám na Jacka schválně? No, minutu na něj ztrácím. Jdem dál. To musí dohnat, nenecháme ty TNTčkám tolik bodů přece. Jen pohja, naštěstí jenom ta kratší verze. Kdybychom dneska jeli tu dlouhou, tak to nevím, jestli bych úplně přežil. Dub. Trvá to jak ta dlouhá, kdyby se načítala. Levá 6, bacha,
brzda, drž se uprostřed, horizont, stop, ostrá brzda, levá 3, poloviční, horizont, nezeš, krátká, pravá 5, váže, horizont, levá 4, dlouhá, utáhne, horizont, nezeš, levá 6, horizont, váže, pravá 5, 160, levá 4, utáhne, poloviční, 60, pravá 3, utáhne, dlouhá, 50, brzda, pravá 3, hodně utáhne, poloviční, nezeš, 200, levá 6, utáhne, horizont, pravá 4, utáhne, 100, bacha, levá 6, dlouhá, ostrá brzda, horizont, odboč, levá 1 plus, dlouhá, táhlá, nezeš, 160, kopeček, váže, pravá 4 plus, dlouhá, utáhne, vynáší, drž se uprostřed, horizont, váže, krátká, pravá 4 plus, skok, drž se uprostřed, 70, levá 6, utáhne, dlouhá, drž se uprostřed, horizont, 100, levá 5, utáhne, je, přežili jsme to. Uj. A taky dobrá RZ-ta tohle, no. No. To jsem před Jackem. Na něj najel kolik, nějaký 4 vteřinky. A tady Johnny tady zajel, to je pěkný. Ten mi zase uteče o něco. No hele. Furt je to lehce přes minutu, ale maličko se to snížilo, to se pořád, s tím se pořád dá ještě pracovat. Tak teď rychlá mytela. Tři, dva, jedna, jeď. Levá mírná, přijízdy, 300. Drž se uprostřed, bacha, skok, pravá 5, nejdeš, 400. Horizont, levá 5, nejdeš, 250. Pravá 5, utáhne, 160. Bacha, skok při brzdě, pravá 5, uvnitř pozor, levá 4, nezeš, 200, levá 4, nezeš, pravá 4, mínus, dlouhá, 140, horizont, pravá 4, dlouhá, mínus, nezeš, 100, levá 5, nezeš, pravá 5, nezeš, ostrá, 100, pravá 6, dlouhá, 100, horizont, 180, horizont, váže, pravá 6, 120, levá 4, 140, pravá 5, utáhne, horizont, horizont, 100, horizont, levá 5, bacha, bacha, váže, pravý vracák. Levá mírná, horizont, drž se uprostřed, 120, levá 6, 120, levá 2, nezeš, pravá 2, dlouhá, potom nezeš. Levá 2, nezeš, 200.
horizont. Pravá 5, 160. Pravá 6. Levá 5, přijíždí. Opatrně, kope, stop. Pravá 4, utáhne, nezeš. Horizont, levá 4, utáhne, nezeš. 250. Pravá 2, plus, nezeš. Levá 3, přijíždí, 160. Utáhne, 160. Horizont, drž se uprostřed. Cíl, dáme to ještě jednou. Ty vole! Kousek za Valdou. Ten první úsek se mi povedl, no, pak už to. Tam bylo pár chybiček, vím, že bych mohl bych tu vteřinu si myslím, že bych ještě klidně stáhnul, kdybych jako zajel tady ten svůj jako max. No i když. Kdo ví. No, škoda, že se tato nejde třeba čtyřikrát. Tam jde, z nějakého důvodu. Já vím, že teď Valda napíše do chatu něco jako, že já nevím, udělal jsem tam hodiny nebo tak něco, jo, ale... Ale mám z toho radost, jsem vteřinu za Valdou, jsem druhej. Tak, Mili Lehde. Mě trochu rozklepali kolena teď z toho normálně. Cítím ten tlak. Ten tlak na ty alieny teďko, jako jaký musí být, jo. On dal 3x CFH, jednou strom a 5x bude. Aha, no. Já jsem si to myslel, no. 3, 2, 1. Jeď. Levá 5, 70. Pravá 4, dlouhá, horizont, utáhne, 70. Pravá 4, přijíždí, 60. Levá 3, nezeš, váže. Pravá 3, dlouhá, utáhne, vynáší, 100. Levá 4, utáhne, nezeš, váže. Pravá 3, ostrá, nezeš, horizont, otevírá. Horizont, drž se vlevo, levá 5, 70, horizont, drž se vlevo, váže, levá 4, dlouhá, 70, horizont, váže, pravá 3, ostrá, přijíždí, levá 6, bacha, drž se uprostřed, skok při brzdi, prodej, 180, pravá 4, nezeš moc brzo, plus, levá 4, plus, 120, pravá 4, nezeš, 160, Co to bylo? Minus 80. Levá 5, utáhne. Přeskok, drž se vlevo, 300. Pravá 2, krátká, horizont, drž se vlevo, váže. Levá 3, 200. Ostrá brzda, váže. Pravá 2, dlouhá, vynáší. Utáhne. Levá 6, hodně dlouhá. Horizont 140. Levá 5, 50. Levá 4, plus 160. Pravá 3, krátká, přijíždí, brzda. Levá 2. Horizont, utáhne, odboč. Levá 1, váže. Levá 3, dlouhá. Ne.
horizont vynáší pravá 3, 70. Horizont levá 3, přijízdí 70, pravá 4. Horizont utáhne, nezeš 80. Horizont levá 3, dlouhá, utáhne, otevře, drž se vlevo. Ostrá brzda, pravá 2, venku pozor, 120. Levá 5, utáhne, bacha, most, zúží, levá 6, 80. Drž se vlevo, levá 5, dlouhá, utáhne 3, brzda, váže, pravá 2, 120. Levá 4, 80. Pravá 3, horizont, lehce řízdí, opatrně, levá 3, přijízdí, 80. Pravá 2, horizont, skok, vynáší, levá 4. Pravá 2, levá 3, vynáší, 50. Pravá 5, utáhne, levá 3, přijízdí, brzda. Pravá 4, utáhne, vynáší, most. A máme to za sebou. Jo. Yeah. Tak zase jsem před Jackem. O 4, 4, 7, hele, to ještě stáhnem dokonce. Škoda tam, že jsem se tam nechal vynést, no, trošku, ale hlavně, že jsem to tam jakoby neprašil do těch pařezů, nebo co to tam jako kouká. Ale Johnny tady, hele, ztratil hodně. Tomu se teď přiblížím. Johnny, 32, 42 sekund teďko. Jo, Marcel 29, Jack 28. No, to bude ještě boj. Teď Ruhy Meky, to je jedna z těch, kterou moc neznám. Na tý si dám asi trošku bacha. Levá 3, nezeš, pravá 4,
utáhne, poloviční, nezeš, 60, levá 5, utáhne, dlouhá, váže, pravá 4, poloviční, levá 5, 180, drž se uprostřed, přes horizont, 100, ostrá brzda, pravá 5, pravá 2, zapřed, venku pozor, levá 4, dlouhá, utáhne 2, přes horizont, 100, ostrá brzda, odboč, pravá 1 plus, rozšíří, řízí, 140, přes horizont, pravá mírná, přes horizont, levá 5, dlouhá, 180, drž se vlevo, přes horizont, 100, brzdí levou, pravá 3 plus, utáhne, poloviční, venku pozor, krátká, levá 4, 100, krátká, pravá 3, krátká, levá 3, 120, pravá 5, levá 4 plus, rychlá, řízí, 100, bacha, levá 5, bacha, bacha, ostrá brzda, levá 3, vynáší, nezeš, 80, krátká, pravá 4, klikaté, levá 2 plus, řízí, pravá 3, dlouhá, táhlá, 200, drž se uprostřed, skok, 250, drž se vlevo, přes skok, 120, drž se vpravo, přes horizont, levá 5, nezeš, pravá 4, váže, ostrá brzda, levá 4, utáhne, přes horizont, hodně dlouhá, drž se uprostřed, přes horizont, pravá 5, 140, pravá 3, drž se uvnitř, utáhne, dlouhá, a máme to za sebou. Jo, dobrý na to, že tu RZ-tu neznám, tak dobrý. Děka jsem sice teda neporazil, asi jsem ztratil nějaký 2 vteřinky, ale to vůbec ne. Jako mám pocit, s tím prašil, takže mi minimálně o jedno půjdeš nahoru. Jo. Já se omlouvám, ale já si musím jenom v rychlosti odskočit a hned jsem za minutku zpátky zase. Pardon, omlouvám se za zdrženíčko, ale už to bylo neodkladné. Tak a my budeme pokračovat teďko dál. Nás tady čeká. Hele, Marcel, už jen 26 sekund na Marcela, jo? Na Jacka 30. No, to bude ještě boj. Jilko, čau, díky moc. Budu se snažit. Zatím to vychází, tak doufujeme, že to vydrží až do konce.
Gastabudstrofen. Tady změníme zase z finského greblu na ten švédský. Ven. Levá dva, kope, 250. Levá 6, 60. Pravá 4 plus, kope. Levá 4, nezeš, utáhne, zavře, 120. Líkám. Já zase 4 vteřiny na Jacka, sakra. Jsem zase zachyboval, no, v té jedné tam vracečce. Ale jakože v těch jednotlivých rzetách se to jede hrozně vylné. Tam jak, jakmile ztratíš prostě chvilku, jo, hele, tady třeba, že 4 lidi prostě na vteřině, jo, úplně. Dobrá, no, škoda. Ale tak jako furt dobrý, že je jako lepší, než kdybych tam trefil nějaký kámen, jo. Pořád jsem naživu, to je ten hlavní cíl dne. Teď si dáme Onin pohyb 1986 znova. Pak budeme mít za sebou třetí lek a bude nás čekat jakoby nedělní lek a na konci power stage, pokud tam samozřejmě pokud tam dojedu.
kamera už se nám stmívá pomalu. Hele, teď jsem mu zase 4 vteřiny nadělil, no. Jestli to tak jako to, přelejváme mezi sebou. Právě já jsem ztratil na tom začátku hodně, no. Abych odmazal pár těch prvních RZ z toho druhého legu. Tak budeme hodně vedle sebe. Nemůžeme udělat nějaký pravidlo, jakože dvě nejhorší RZ-ty se mažou nebo něco takového. To by se mi teď třeba hodilo. No a teď jsou zase všichni tři za mnou, jo. Takže na ně lehce stáhnu.
No a už moc RZ nezbývá, ale nějaký 4. Bude to těžký. Zeptax 12, ahoj, vítej tady. Díky za follow. Jezdíš s náma někde? Nebo jsi šel zrovna jenom okolo? Ashtabut Strofen, Ruhimeki, Harchiu, Blifoten. Byl by to nějakou delší. By tady byla Aunin Pohea, ta dlouhá, to by bylo fajn teďko. Na stahování náskoku. No nic, jdeme do čtvrtého legu, dáme si Gastabut Strofen. Budeme doufat, že dojedeme až do Power Stage. Takhle, ty jsi Matyáš, tak čau čau. Rodinný klan tady dneska. Zase tady. Levá dva, kope, 250. Levá 6, 60. Pravá 4 plus, kope. Levá 4, nezeš, utáhne, zavře, 120. Linie, pravá 2, utáhne, velké hrboli. Levá 3, utáhne, 50, pravá 3, poloviční, 70, bacha, krátká, pravá 5, váže, levá 2, nezeš, 60, horizont, pravá 5, dlouhá, utáhne, krátká, levá 6, 120, levá 3, dlouhá, strom na vnitřku, váže, horizont, pravá 2, trochu tempo. Tak jsem to zase zkazil úplně na stejném místě jako předtím. A koukám s Marcelem i tady s Matyášem, jsem tam úplně skoro na stejno teď. Tam kdybych si to pohlídal, no, to by byly 3-4 vteřinky navíc ještě. Ale co naděláš, no. Nejzlíci mi furt utíkají.
3, 2, 1, je tě tě 250. Levá 6, neboj se, přes horizont 500. Drž se uprostřed, přes horizont 300. Ostrá brzda, odboč, pravá 1 plus, neřeš 250. Levá 6, 50, odboč, levá 2, neřeš, kope, 300. Už je to uježděný, už to víc klouže. To se moc nepovedlo. Hold, tohle to asi nedotáhnu, tuhle tu stíhačku. Ale i tak, je to krásný, když takhle můžeme soupeřit a vidíme se takhle. Takhle, že se máme na dosah. No, pílko tady propad, ten má SR-ko. Ano, tady do toho čtvrtého místa na to bych měl, no. Je. To by bylo hratelný. No, tak teď si dáme to Harryu. Otlapený. A pak Power Stage, Blizzfotem, tyjo, nepamatuju si vůbec, co to je za RZ tu.
Ale já si asi vzpomenu, až ji uvidím. Jsme to jeli dvakrát, já si myslím, že už stačí. Na začátek a nakonec. Hraju dobrý. Vylepšil jsem si osobáček. No a jdeme na tu power stage teda. Přední sklo mám poškozený jenom, tak snad přes něj něco uvidím. Doufejme. ...3,9 km gravel, blifote. Kdyby to byla voda? Velké hrboly, pravá šest, váže přes horizont 120, do dělíku, levá pět, váže přes horizont, levá tři, utáhne poloviční, levá šest, opatrně, přes horizont, drž se vlevo, levá čtyři, přes horizont, brzdí levou, pravá dva, přes horizont, drž se vpravo. Pro jich tady bude víc. Těch nepříjemných. Přes horizont, levá
jedna, dlouhá, táhlá. Pravá 4, nezeš, přes horizont. Pravá 6, utáhne, přes horizont. Levá 6, dlouhá. Pravá 5, pravá 4, přijízdí, přes horizont. Levá 3, utáhne, přes horizont. Levá 6, horizont. Pravá 4, dlouhá, utáhne 2, zavře. Levá 5, horizont. Levá 6. Ty kráso. Pravá 5, krátká. Levá 3, utáhne, uvnitř pozor. Pravá 5, přes horizont. Pravá 1, poloviční, táhlá. Levá 4, dlouhá, otevírá, opatrně. Pravá 2, dlouhá, otevře, utáhne. Levá 2, utáhne. Přes horizont, pravá 4, dlouhá, utáhne. Levá 2, neřeš. No, dobrý, ale stejně na tý power stage stejně nic nezískal. Kluky jsem nedohnal, no, škoda, ale bylo to zajímavý a bylo to fajn, jakoby vidět vždycky tu ztrátu, že jsem ji občas jako vždycky stáhnul a pak to zase narostlo a tady jakože tady jsou kluci fakt jako v pár vteřinách a já jsem jako už trochu odskočený od nich, ale furt to bylo takový, jakože kdyby někde se jako povedlo a jim se třeba trochu nepovedlo, tak bych je třeba mohl jako dohnat, jo. A to mě hrozně baví, že máš toho soupeře, můžeš s ním jet. No a tím máme druhý round TTR Rally 3 Cupu za záma. No a máme půl čtvrtý, já si asi rovnou sednu do toho Karsu. Dám si teda nějakou RZ-tu na trénink, abych se trošku přeorientoval. Protože to se pojede s Rally 2. Asi dám toho Hyundai, s tím jsem jelo minule dobře. Mi na tom seděli ty setupy, no a tam pojedeme zase ty United Kingdom, ty RZ-ty jako Northumbria, tam je tam ten Shepherd's Field a Sherwood Forest. Jo, já zkusím třeba tady jenom se rozjet na tom. Víme to potom rovnou zajet.